Sjoukum, jokin e zërën e gjej, vitën basu për të uirë Resident Evil, minu e s'me në razë, në velkë jo hara, në masë zhërkua, në fshemë në e cësë mëshnija, vratë, jësë mëse, dhe të dhe një baraku. A e vërë një të vi për e gjë spishti, vëtësav se burov, pulka vëtësav se në vërë, pulka vëtësav se dalëshi, proto që e vërë një se minu e nebe amë të shikovna, a tak të tim parem vedlo k tomu, që mje hatë. Se zhral, a byl konec, tak doufám, že se to teďko nestane, protože jinak bych zase musela celý to video dělat od začátku a ještě nějaký místo předtím, než jsem si to uložila. Teda potom, co jsem to uložila. Přece víme nějakou dobu, že se to může ukládat jenom na těch ptacích strojích, ale to už je jasná věc, to nebudeme říkat věci, co už víme. Pokud tady, ovšem, tady není nějaký nováček. Kde by to nevěděl? Tak děj, teď se nám udělá džuzna pěkně. A pojď. Jo, no tak, tlačítko. Teď to musím zase zkombinovat. Jo, už je konec. Dobrož. Jak pas na to se zdravím? No, sice blbě, ale proto jsem si to taky vzala chytře. Bazukem nám teda pěkně na prd. A teď šupem do džuzny. No jasně, je tam příliš velká tma, abych vůbec něco viděla. Jill, have you found anything interesting? Yes, but I can't see very well. Jo, ona se fakt jistá, že našla něco zajímavého. Jak si můžeš být jistá, že jsi našla něco zajímavého, když tam nevidíš? Zase logika. A pak se jí prebude zát, bude nějaký unavený. No jo, protože jak je z toho veskra úplně zblbnuté, jak jsem říkala, že Umbrella v uvozovkách se unese o rodinu, tak to jsou vlastně úplně kaci. Nemohl chtěl přejít na svou stranu. Prej, co se to děje? Tady jsem skončil, promiň, Jill. Barry? No co to? Hej? Co se tu děje? Barry se nějak chová divně. No jasně, ale to my už dávno víme, ale ona na to teprve teďko přišla. Jenom nějak se pokouším tu kvalitu vylepšit. Já nevím, poslední dobou ta hra nějaká prazvláštní, že nám tu grafiku, teda co pak grafiku, ale kvalitu toho videa nějakým způsobem kazí. No jo, právě, protože asi ty staré hry nejsou přizpůsobeny k tomu natáčení. Že nikdo tenkrát netušil, že bude něco jako YouTube, že tam prostě lidi budou dál ty let's playe. Copak v nějakém roce 1996 měli potuchy o nějakém YouTube, a co to vlastně vůbec bude? No vůbec. To byli rádi, že nějak tak byl internet krapítek. Jo, Windows 97, to zase všichni vyžrali ve velkým. No, a byli vůbec rádi za to, že to vůbec můžou hrát. Copak, že by to museli někam dál. Prej, připadáš mi unavený. Jo, to nebude ono, něco skrývá. Co pak to je? Koudník. Já mám totiž ale nutkání někam skočit, protože jsem koukal na videa a ten člověk evidentně nešel podle nějakého jiného návodu někam úplně jinam. A já se budu držet podle návodu a nebudu se to zbytečně nějak komplikovat. Jestli jste se už mrkli na Instač, a kdyby ne, tak to říkám teďko taky zároveň. Že si budeme moc už od zítřka, teď to říkám, si se sem tam psala již brzy na Instač, že bude prostě Crash Bandicoot. Tak teď to říkám tady, kdy to přesně bude a bude to už zítra. Takže si aspoň krapítek odpočineme od toho Resident Evilování a tohle celého celkovýho. Tak pojď. A ne, moc blízko. Hej, ty mizero. Já jdu radši ale zpátky, protože já potřebuju tu se uzdravit. To jsem také nečekal, že se stane. Jo, jde to. Já už myslela, že ten provaz tam není. Hele, stejně ta část toho odstavce, ten zbytek, není zase moc dlouhý, to máme čas. Já si myslím, že takhle to bude nakonec lepší, že nebudu nějak honěná. A nebo že bychom to dělali tak jako ze začátku, co stihneme, to stihneme. A nebudeme se tady nějak prostě koukat na návod, že musíme někam dojít. Říkám, když se to vždycky dělá, takže stačí, když se vůbec hejbneme o nějaký kus.
Zbytek nás nějak tak nezajímá, tak nevím, co jsem to... Teď po nějak jsem začal blbnout, že to chci dělat podle odstavců, nebo cože. Já si myslím, že nejlepší to bude udělat po staru. Tak jak jsem byla zvyklá, prostě kam dojdu, tam dojdu. Co udělám, co stihnu, to stihnu. A nebudeme to tady nějak komplikovat. A ten spray bych zase hned... Ne to. Nechci jakože strašit nějak, ale my už toho celkem nějak moc nemáme, těch ozdravovacích krámů. Dobrý, jsem na zelenej. Já už myslel, že jsem jenom na žlutej. A teď zpátky do podzemí k nějakým výtahu a nějaký kuchyni, co jsem tam četla. Tu. Cože? To už je 6 minut pryč? A to jsem nějak nechtěla dělat ani půlhodinový video, člověče. Náhodou ten nouzový stav se mi teďko hodí, protože aspoň to budu moc udělat tak, že ráno udělám kreše a odpoledne po té jedné nějak jako takhle vnice vždycky, jak to nějak tak je. Tak bych udělal Resident Evil a bylo by. Aspoň bych si ráno krapítek odpočinula a pak to zase nějak promyslela. Co dál, díkula bych na to, na ten návod a nějak takhle. Znova, je. To tady je ta hudba zase šílená, to mě zní úplně mrazný. Ty děláš si kozy? To je nějak prostě moje častá věta, děláš si kozy. No, pojď. To je taky. Nějak nám ty náboje ubývají, jakože teda. Ježišmarja. Dej si to tam, nastav to. Už všechno, na to já pádím pryč. Jako víc šokující hudbu jsem teda v hrách neslyšela. Co je zase to za zvuky? Jo, zabij zombie a nalevo získáš náboje do brokovnice. A ono je to napravo, no to je jedno, to nebudeme nějak tak řešit. Běž dolů halou až ke dveřím. Běž dolů další halou a přeskoč zombie požírající lidské tělo. Přeskoč? Chápete to? Je to přijde nějaký divný, protože my tady přeskakovat samozřejmě, jak víme, nemůžeme. No, vážně. Jej! Ježiš, takhle jsem si to vyplejt vám. Ty děláš si, já mám nula. To se povedlo, nádherně. No, teď si fakt připadám jak na začátku. Smícháme je. Proč ne? Jup. Jako tady? Aha, tak jsem je zastřelila, no. Tak jako... Je to krapítek, nedošlo, kde to vlastně je. Ale...
Hlavně, že mi to došlo vůbec. To je pořád ještě úspěch. Ano, zde je naše slavná kuchyně. Vypadá to, že je to tady čistý, že tady jakože nějak nic není. Myslím, nějaká mrtvá zkrátka. Mám jít k výtahu a zabít zombie na podlaze. No tak já jdu teda k výtahu a ještě to tady krpí, tak nějak zkusím, jestli bychom něco nenašli třeba. Třeba nějaký náboje, ty by se určitě hodily. Ha! Ježíš Maria! To se nám nepsali, já teď vůbec nevím, co se děje. Co je to? No tak pojď blíž. To je všechno. Já jsem myslela, aby mi to nechtěla tu zase po noze. Počkej, tam nechoď. No tady je ten výtah, tak jaký pa nechoď? Tady je... No jasně, šla jsem k výtahu přesně. Jen nahoru vítám a zabil další zombie. A já nahoru jen vítám asi nemůžu, co? Tam oni spíš asi sem, že jiná cesta nevede. Ježiši, kolik jich tady je, božíčku. To se není pravda. My to snad nedokončíme. Fakt, my to snad nedokončíme. Jak můžu sakra udělat půl hodinu, když... Může to tady přestat dělat ten krval? Já bych ráda mluvila. Já bych ráda něco řekla. Jak prostě můžu udělat půl hodinu, když... Když Bellkrilla vždycky chcípnu. Tak cože tady je? Vejdi do kuchyně a jdi k výtahu. Zabij zombie na podlaze, jen nahoru výtahem a zabij další zombie. Jen nahoru výtahem? Co? To je divný. Já mám věc nahoru výtahem, jo? Jenomže on je tam napsaný, že mám zkoušet pro baterii, tak nejdřív vás na tu baterii, pak nahoru výtahem, ne? Já už asi fakt tu oddychovku potřebuju. Takže nazdar, uvidíme se zase příště. Zase ne, opět pomoc valném výkonu. Zase, se fakt šouráme hrozně úplně, ale... Já zatím to ještě beru celkem v klidu, že jako nechcípám a úplně nerusu, jak blázen, jako že to fakt jako beru s klidem. No, a tedy o to, aby mě zítra nechytly nějaký nervy a aby mě ta hra takzvaně nevyrageovala. A říkám, se já si myslím, že bych to dokonce toho dne mohla dát. No, tak to už nemůžu dělat v ostavce ze dvou důvodů. Prostě, jak to dopadne, asi podle chtýpání to budu dělat. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.